dalšího rozhovoru pro naše klubové stránky jsme si vyměnili pozice, jak vidíte, a pozvali jsme si sem našeho kapitána a odchovance Maru Krále. Marku, ahoj. Ahoj. Já bych se tě chtěl hned na úvod zeptat, působíš tady od malička, tak nám popiš tvoji cestu vlastně jako od toho nejmenšího věku až po kapitánskou pásku v našem A týmu. No, byla to cesta dlouhá, skoro 21 let, je to možná něco víc. A v podstatě to začalo tím, že jsem byl hyperaktivní dítě a matka mě potřeba zabavit. Ta nejbližší hřiště bylo vlastně tady fotbalové hřiště v Bohunicích. Tak takhle jsem vlastně začal v Bohunicích. A co se týče vložně fotbalové kariéry, když řeknu takhle, tak to se začíná psát, jak jsem tady za trenéra Učerňáka, Lukáše Kříže, Stanislava Píška, když jsem vlastně poprvé naskočil do Anspa, myslím, že to bylo proti Spitihněvi, dokonce v krajském přeboru. A od té doby, jak jsem se stal tím stabilním členem Anspa a lidé se tady začali odcházet a měnit, takže já jsem někde zůstával, takže v podstatě ta kapitánská páska, jak jsi říkal, přirozeně přešla na mě. Tak je to pravda, že kapitánskou pásku měl nosit ten, který tady to celý prošel, takže já jsem za to rád, že takovýho kapitána tady máme. No a teď se chci zeptat, u nás v Ačku hraješ na pozici stopera, tak vlastně vyzkoušel jsi za celou kariéru i jiný post, nebo zhrál celou dobu vlastně jenom stopera? Možná tak v přípravce, když jsem hrával v útoku, když mi to ještě šlo, ale potom, jak jsem vlastně od žáku, jsem se posunul dozadu a maximálně jsem měnil krajního beka za stopera. Takže každý z nás má určitý přednosti fotbalové, jako nějaká kreativita dopředu, to není moje, pro mě radši ta nějaká ta, ty souboje, nějaká ta to zabezpečení dozadu a nějaká ta penalta třeba, takže žádný se mě záleží, co už mi ještě nebude. Tak každopádně na penaltový puntík je určitě potřeba trošku chladnou krevnost, takže tam i stopeři se vydávají, takže děkujeme, že se toho nebojíš. No a teď, když si vezmu, tak jsi tady od malička, zažil jsi tady spoustu zážitků, tak pověz našim fanouškům hlavně, co nejhezčího si během kariéry prostě zažil, nebo ty vzpomínky nejhezčí, ale třeba i na co třeba rád vzpomínáš, je to určitě dost? Tak určitě pár věcí, když začnu tím, na co nerad vzpomínám, tak je to spíš spojený s nějakýma zápasama, které se nepovedou a potom člověk spíš přemítá si v hlavě, co mohl udělat jinak, anebo hlavně si musí zlomit a do těch budoucích zápasů, aby nám to jako týmu fungovalo. Takže dostat třeba šestku v ráječku není zrovna to příjemná vzpomínka, ale ty pozitivní jako vzpomínky převládají, protože těch máme spoustu, ať je to na hřišti jako skrz fotbal nebo to mimo ten fotbal, což těch ještě možná víc, ale nejsou publikovatelný. Já myslím, že bychom mohli něco. No, radši možná ne, ale když vypíšu třeba jednu a jednu, tak z toho fotbalového, tak to bude finále krajského poháru, kdy jsme hráli na městském stadionu ve Zlíně proti Lanžhotu. V té době Lanžhot byl favorit soutěže a vlastně ten rok postoupil do divize. My jsme totiž přijeli jako outsideri, protože jsme měli ještě spoustu zranění, Lanžhot měl formu. A prostě jako se zápas jsme prohrávali 1-0, potom já myslím, že se dal penaltu kvůli takového bizarního gola hlavičkou z vápna přehodil golmana. Ještě potom se došlo jako do penalt, tak my jsme byli úspěšnější, Robert vychytal jednu penaltu a mohli jsme slavit. Takže to je takový ten fotbalový zážitek, na který vzpomínám. A mimo ten fotbal, tak to bude asi Turecko, si myslím. Třeba ještě rok zpátky před Tureckem, když s tím náš sportovní ředitel Fana Schneider přišel, že můžeme na soustředění do Turecka, tak všichni to bude jako vtip, takže pohodlně se do Turecka a potom se mu to podařilo zrealizovat. Takže myslím, že kdyby se zeptal z každého na svoje vzpomíná, určitě Turecko. A tohle jsem vybral z důvodu, protože v Bohunici se dělá trošku jinak, protože máme trošku přesah do těch osobních vztahů, do toho přátelství, do rodiny. Což si myslím, že dělá Bohunice tím, čím Bohunice jsou. Jo, že spolu prožívám takový ty pozitivní zážitky, třeba narození dítěte, svatba a takový. A že to se třeba v hodně klubech nevidí. Takže je pravda, že já to takhle tady vnímám a jsem za to strašně rád, protože to, jak působíme vlastně jako v kolektiv, tak je pravda, že těch kolektivů jsem prošel spoustu a je to v amatérském ještě kolo sportu, je to určitě jako realita. Modleme se, aby takhle dál pokračovat, protože to si myslím, že potom nás může posunout výš a výš. Takže to je krásný, tak samozřejmě děkuju, protože tyhle ty zážitky bychom chtěli zažívat i nadále, takže budeme toto dělat i my zvedení, co se týče nějakého dalšího posunu víc a víc. Takže to je super. No a teď pojďme k současnosti. Myslím si, že náš klub od 1. roku 2021
udělal kus práce a nejenom od toho první, ale už třeba tak půl roku zpátky připravil tuhle tu novodobou historii. Tak jak to vnímáš ty, co se děje všechno nového v tomhletom našem klubu, to je Tatran Bohumínce, jak na hřišti, tak třeba i mimo něj? Nesmírně pozitivně. Já, když si vzpomínám, já jsem to dostal na školátním hřiště, tady ještě místo nový haly, bylo by to nový hřiště, kam jsme si chodívali kopla. Takže nejenom tady zázemí, jak se nám mění před očima, ale i to, jak se vlastně klub posouvá dál. Nebo co mě se ohromně líbí na tomhle konceptu, je to, že prostě to není člověk, který přijde s penězma, narve to do ámstva, za dva roky odejde a celý tým skončí. Jo, tady máme postavenou tu vizi a strukturu, že se zaměřujeme na tu mládež a vidíme, jak dokonce nějaký ty naše mládežníky to baví. Takže je to super vidět ten progres a ten postupný rozvoj toho našeho týmu. Já se jako musím říct, že od začátku ta naše myšlenka byla taková, takže jsem jenom strašně rád, že z toho vedení prostě máme tu vizi a předáváme to dál a hlavně si vybíráme ty lidi a když dneska já to vidím, tak je to strašně hezký, že všichni pracujeme pro jeden společný cíl, takže to je strašně hezký. Takže já ještě bych se chtěl zeptat, ještě když se vrátíme třeba na hřiště, máš tam dneska kolem sebe nespočet hráčů, kteří odehráli spoustu zápasů v nejvyšší fotbalové české soutěži. Můžeš mít možnost trénovat dneska s Markem Střeštíkem, s Frantou Schneiderem, i já si jdu zatrénovat, když mám prostor, trénuje tě Zdeněk Partiš, tak jak to ty jako hráč vnímáš, je to pro tebe motivace, nebo na druhou stranu jsi trošku tímhletím pod tlakem a vidíš, že prostě máš nějaké nedostatky, ale na druhou stranu chceš na nich pracovat? Já to vidím jako příležitost se zdokonovat, protože každým tréninkem, každým zápasem, kdy se bavíme, rozebíráme určité herní situace, tak si člověk posouvá. Nikdy člověk dostatečně starý, aby se nemohl učit novým věcem. Takže je super, že máme tady ty zkušenější hráče, kteří nám předávají ty znalosti a fotbalové dovednosti. A třeba to se bude i právě naší mládežníku, že třeba má rád těžkého a pustí dorostu, takže pro ně se to bude hodně. Ne, to je přesně jak říkáš, a byla to naše vize, takže pojďme v tom dál pokračovat. No a teď mimo hřiště, tak musíme našim fanouškům sdělit, že náš kapitán Mara Král se v současnosti i mimo hřiště věnuje tvorbě webových stránek, facebookových stránek, podílí se na celkovém marketingu, tak aby ten klub žil i mimo to hřiště. A my jsme byli rádi za to, že jsme si právě naše lidi, kteří hrají na hřišti, vybrali právě i pro tuhletu práci, tak nám Marku sděl, nebo všem fanouškům, jaký to pro tebe je najednou prostě jako mimo hřiště, který je tvoje prim, nebo co je tvoje prim, tak se věnuješ i této práci a baví tě to a co vlastně to obnáší? Ono to začalo jako hrozně nevinně, když já si myslím, ještě dodělával školu nějakých 5 let zpátky, která se taky samozřejmě zaměřovala i na marketing a samozřejmě v profesním životě se pohybuji v oblasti nějakého marketingu. Takže mě oslovil pan předseda, jestli bych nechtěl dělat nějaké naše jako webové stránky a říkám, tak proč ne, něco vyzkouším, něco nám dokupy. A teďka s tím odstupem, když nám, jak máme na ty pozitivní ohlasy, musím říct, tak ani kdybychom se teďka zpětně vrátili, že by nám nikdo řekl, že prostě bude z toho z našich třeba webových stránek, bude mít takový ohlas, že všichni o tom třeba tady v rámci kraje budou mluvit, tak to by nikdo nevěřil. Což jako je hrozně super pocit, že to lidi takhle vnímají. A samozřejmě nejde jenom o webové stránky, jde samozřejmě i na Facebook, a nebo YouTube, já nevím, se stříze zápasů, nebo teď jsem se uvrtal do těchto komentářů rozhovoru. Takže je toho hodně. Člověk potom zjistí, že místo 3 tréninků jedno zápasu je tady třeba 5x, 6x, ale nedělal bych to, kdyby mě to nebavilo. No, já bych teda jenom chtěl ještě fanouškům našim sdělit, že samozřejmě je to teprve začátek a připravujeme další a další výzvy, takže těšte se, sledujte nás na našich webových stránkách, facebookových stránkách, instagramových stránkách, protože do budoucna plánujeme víc a víc díky tomu, že tady máme právě lidi jako je Marek, takže na to se taky já strašně těším. No a chci se zeptat na závěr, máme svou těžký covidový období, bohužel sezóna přerušená, nemůžeme v plné hodě trénovat, vyhlídky do budoucna taky jsou takové nejisté, tak jenom řekni, co bys si přál vlastně jako teď třeba do léta, a potažmo do budoucnosti ještě dosáhnout s naším fotbalovým klubem té Tatran Bohumínce. Chápu, že v době covidu trošku
fotbal ze stranu, že primárně je zdravý. Mm-hmm. Ale teďka, jak to pomalu musíme, bude teda asi to normál, tak bych si přál, abychom se co nejdřív vrátili na hřiště a plnohodně trénovali. Mm-hmm. Protože obecně pohyb je ten základ pro nějakou fyzickou a mentální jako pohodu. Mm-hmm. Takže nejenom pro nás, ale pro každého z nás, je to v klubu, takže od malých dětí až po dorostence chlapy. Mm-hmm. Takže to je první věc, že do léta bychom co nejdřív mohli být na hřišti společně, ať už bude se dohrávat sezóna nebo ne, ale budeme společně na tom řešit, to si myslím, že je základ. Mm-hmm. A nějaký plán do budoucna, no, ještě se nevyhrál krajský třeba, nebo kapitán, takže tam myslím, že jednoznačně cíl z tohohle pohledu. Tak jsem rád, že máš tyhle ty cíle, takže přejme si, aby se nám to splnilo a nejenom to. Takže Marku, já ti zatím děkuju za tenhle ten rozhovor, ale vždycky máme ještě na závěr pro naše respondenty nějaký kvíz, takže já i pro tebe jsem si připravil tento kvíz, takže teď bychom jenom fanouškům a všem našim sledujícím chtěli trošku Marka přiblížit to, co má rád, co má oblíbeného, takže začíná náš kvíz. Takže Máro, prosím tě, je pro tebe 7 takových oblíbených nej, tak nám prosím tě jenom řekni hned na úvod, jaký je tvůj nejoblíbenější hráč? Tak on je to možná trošku spojený s tím, že jsem fanoušek Chelsea. Mm-hmm. Takže kdybych si měl vybírat nejlepšího hráče, tak by to šlo do ty zlatý éry Terryho, Lamparda, Drogby, Petra Čecha v Chelsea. Mm-hmm. Ale třeba v současnosti se mi třeba hrozně líbí Dybala, Juventus. Mm-hmm. To není obránce teda, nezvyklý, ale... A tak je potřeba, aby stoper a obránce byli kreativní dopředu, takže to je super, že na tohle to vnímáš pozornost. Tak, to je první. Druhá, jaký je tvůj oblíbený tým? To jsem říkal, je to teda Chelsea, no. Takže anglický fotbal. Ten tvrdý fotbal, tak to je krásný. Za třetí bych se chtěl zeptat, jaká je tvoje oblíbená hudba? Hudba, tak já spíš pop až třeba elektronická hudba. A pouštíš si v kabině třeba? Na to tady mám DJ Roberta Danga, takže, ale ten se většinou musím vyštrefit do mýho vkusu, takže... Tak to je super, takže to je dobrý, že i tam si najdeš svůj prostor. Tak další otázka je nějaký tvůj oblíbený... nejoblíbenější film? Já mám třeba filmy nesleduju, až třeba na seriály, který mě teďka v poslední... Ne, tak Tak další otázka, má nějaký nejoblíbenější film? Já třeba preferuju osobně spíš seriály než filmy, obzvláště když jsou třeba založeny nějakých reálných základech. Tak teďka se třeba dívám na seriál na HBO, All American, který vypráví příběh bývalého profesionálního hráče amerického fotbalu. Mm-hmm. A takže taková vstupka do prostředí amerického fotbalu a i těch v podstatě sociálních nerovností ve Spojených státech, takže doporučuji. Já musím teda tomu taky přidat svoje, protože jsem se stal fanouškem Netflixu a třeba takový seriál Koruna, který vypráví o příběhu královny Alžběty, mě dostala a tak nějak jsem i měl možnost nabídnout, takže určitě jsem taky fanoušek takový seriál, který mě obohatí. Takže to byl nejoblíbenější film, potažmo seriály. No a teď mi řekni nějaké nejoblíbenější destinace na dovolenou. Samozřejmě lehnout si na pláž nebo jít na hory je pěkné, ale já třeba rád poznávám nové místa a města. Takže spíš takové cestování po různých zemích mě víc baví, než třeba si lehnout na tu pláž. Takže já bych to měl říct, tak teďka ten cíl, který mám, tak bych se chtěl patřit do Irska. Tak to je určitě. Já mám třeba Skotsko, to bych taky chtěl, tu přírodu a to zažít, takže máme podobné taky myšlenky. No a poslední otázka, nějaké oblíbené jídlo nebo potažmo restaurace v Brně, kam chodíš? Já mám obecně rád italské jídlo, takže těstoviny nebo nějaký mořský poli, tak to je moje. Takže právě i Jean Paul, tak to musím říct. Pak bych se dále vzpomněl, protože mají výborný těstoviny. Takže to jsme chtěli říct, že právě s jedním z našich velkých partnerů, co se týče gastronomie, restaurace Jean Paul restaurant, takže to jsem rád, že... To úplně neplánované, ale... že to máš rád, takže k ním můžu chodit. Takže Máro, já ti moc krát děkuju za tvůj rozhovor, jsem rád, že jsi našel ten čas. No a my se těšíme na další rozhovor, který přijde co nevidět. Mějte se hezky. Ahoj.